Čau, já jsem Banán. Čau, já jsem Magamutluba. Já jsem Banán. A pokud by to zajímalo, jak vypadá takový náš normální den na cestě pěšky přes půl planety, tak koukni na tohle video. Dobré ráno, právě můžeme čus. Nazdar. Narví to tam. Jo, mám ponožky, které si budu brát za chvilku špínavé. Jak vyskočil z toho stanu. Tady je nějaký sad. Co to je kaučuk? Já nevím, kámo. Nevím, ale berou z toho tu Mízu, no. Jo. Miliarda komárů, ty vole, to se nedá. Tady máme prasklý stan. Tak to drží to na špagátu. A tady jako taky mám strach, že to třeba pak nějak, jak to ohýbáš, že jo, tak jak to třeba, že to praskne prostě. Kámo, ty jsi stříkal na té vletěl, jo? Jo. Kámo, ti komáři, to je tady smrt. Musíme jít už. Jo, nedávno jsem vypadal takhle. Jo, přesně. Tak jo. Je právě 6:53 a my utíkáme na kávu, protože komáři už zahájili útok, ty vogo. Tady už je pár štípanců, kámo, tady už mám štípané, ty vogo, no. Ty kráso, takhle jenom vyjdeš ze stanu a už si celý doštípaný, ještě si nezapomeň tričko. Jo. No a my musíme letět na kávu, protože bez ní to nezvládneme. Já ráno nestávám s tím, že jdu cestovat, ale s tím, že jdu na kávu. Přesně, přesně. Každopádně, co jsem chtěl ještě říct, tak vlastně v těch našich videích, tak nám tam chyběl takový lidský faktor, dá se říct. No a Banán přišel úplně se skvělým nápadem, že bychom vlastně mohli udělat takové video, jak vlastně vypadá nějaký náš normální den. Mně se ta myšlenka fakt jako hrozně líbí a upřímně bych to mohl dělat i pravidelně. Pokud by vás to také zajímalo nějaký takový koncept videí, tak dejte like a pokud jich tady bude třeba 5000, tak natočíme další nějaký takový normální den a tamhle vidím kávu. To je žebrák, jak žebral ty lajky, ne? Náš běžný to vypadá tak, že držíme kameru před sebou. Ale co tam ta káva? Jo, je se takhle v baráku, ale káva tam vždycky je. Tak to jdem se zeptat. Každý druhý barák tady má takhle vystavené prostě kávy, nápoje ledové, takže nemusíme mít strach, že někdy nenajdeme kávu. Tak jsme neušli ani 500 metrů. Reálně 10 minut od toho, co jsme vyšli, uběhlo. Ale nevadí, kávu potřebujeme. Tak, prohrál jsem. Tak dáme další útok, ne? Tak. Vyhrál jsem. Výborně. Pod zemí, tak na koho mám zautočit? Nevím. Ne, tady toho zautočím. Sejmul podzemko, sejmul ho. 3 houby mě to stálo, jo, tady to možná bude vidět, kolik jsem houby předtím, kolik mám teď. To mi to 3 houby, já sejmul jsem, jo, lada. Co mu řekneš? Není den, kdybychom si dali kávu bez toho, aniž by za náma někdo přišel. Myslím, že už dokážeme udělat velmi základní konverzaci, s kam jsme, kam jdeme. A sranda je, že jako my chceme použít třeba translator, ale oni to neznají a nemůžou to použít, ty jim třeba dáš, co to je? Jako, ty jim dáš translator a oni začnou scrollovat. No, ne, message. No jasný. Kolik stála káva? 5000. 8 korun. 8 korun. Klasika. Jo. A byla i levnější, že? Piva. Tohle je nejdražší káva vlastně. Jo. 5000 vždycky, jo. Káva vypitá. Začíná na den. A jdeme, teď už jenom šlapat. Právě teďka je 7:30, což je přesně hodina po tom, co jsme stali. Takže vlastně tak hodinu na nějak trvalo, než jsme se zbalili, než jsme si dali kávu a teďka to začíná. A podle mě to ani nevíš, No. ale dneska přejdeme hranici 2000 km. Kámo, fakt, no už to nevím. Ještě udělám nějakých 14 kiláků. Wow. A máme dneska 2000, to je taková náhoda, že jo, dneska zrovna jsme si řekli, že natočíme Rio Day, ale zrovna dneska dáme 2000. Tak to je dobré. To je super. Budu ty červené fleky, jestli to vidět. Jo, jde to vidět úplně luxusně, no. A štípe to, potřebuji to namazat. A pátám to tam pořádně, tak snad to bude dobré. Jdem se fotit. Klasika.
Je, foto. Ono vlastně ti lidi, když tady vidí nějakou bělocha, tak jsou z toho vždycky úplně paf. Já si vybavuju, že vždycky jak jdeme přes nějakou vesnici, tak ty lidi tak koukají. Foto teda. 8:30 a už je peklo, horko. Ale ještě tady Boris tam asi se utopím v potu. Nejhorší je občas to dělat prostě na tom vedru, víš co? Jo, že když si zastaví třeba ve stínu nebo někde, kde fouká vítr, tak jo, tak pohoda, ale takhle kámo, jak se zastaví na slunku, to je pravda. Se roztopíš, ty jo. Jako nevadí mi dělat fotky, ale je pravda, že na tom slunku je to nepříjemné. Jdem na pivo do Malajsie. Ty krásu, tak po hodně dlouhé době jsme narazili na hinduistickou vesnici. Tady na tomhle ostrově Sumatra je totiž většina lidí jsou muslimové a tady tohle to vypadá jako hinduistická vesnice. Tady je takové malinké chrámy. Chci se fotit. Každopádně teďka opouštíme takové malé vesničky, kde jsme byli poslední 2 dny a teďka tady začíná taková rychlostka. Palembang, tam jdeme, je to prý nějakých 300 kiláků, necelých. A Jambi tam taky jdeme, to je necelých 400. 180. Naši to jo? Pěšky to je 180? No. Aha! Kolik je stupňů? Sníží, nevíš? 35. Bez tohohle bych neušel další 2 kilometry dneska. Jalan kaki mister mulai dari Lampung. Dari Bali. Dari Bali jalan kaki. 10 minggu. 10 minggu dari Bali. Jalan kaki di sini. Jinak tady v Indonésii neexistuje nůž a vidlička, ale lžička a vidlička. No dobré, zvláště On tomu nerozumí, tomu překladači. Možná ten druhý tomu rozumí. Ten taky neví, co se s tím dělá. Kuba se snaží s něma trošku mluvit, ale moc to nejde. Najezený, napitý. Přejezený možná trošku. Naučili jsme se, myslím, že tak 3 věty na spaměť, vždycky kam jdeme, odkud jsme a jestli je nám horko. To vždycky řekneme? Jo. A to jsou všechny naše komunikační schopnosti a pak oni si myslí, že umíme mluvit indonésky. Jo, no a začnou na nás mluvit indonésky a my, že no neumíme, tady máte překladač. A oni ho neumí použít a teďka úplně... Já to čumil 2 minuty, že co to je. Že mi ani translator používá, tak už... Je to složité, no, ale takže jak ty si v té zemi, ty se musí naučit ten jazyk, že jo? Kolik jsme ušli? Je to už je tady! Haha, kamaráde! Jo! 2000! Máme Výborně. 2000 km Indonésii. Pivo tady nesežené. No to si nepočítej, kámo. To si pamatuju, že my jsme tady šli jednou na pivo, nebo se zeptat na pivo. To je restaurace. Nemáte tady pivo? A ty pek na nás, že? Hej vole, co si máš prdele, ty moto si podívat, ti kretini chtějí pivo. A přitom oni tam na cedu měli mojito, víš co, tak jsem říkal, no. Zkusím se zeptat a Borec se vám nejvíc vysmál, ty vole. Jdeme se umýt? Já jdu hodit bohbek, pak si jdu. Tady na benzinkách jsou většinou sprchy a i záchody, takže parádička, jak je vedro. Tu sprchu chcete vidět, hele. A jo, můžu natočit ty sprchu, jak vypadá, no. Tady je záchod, čapneš a kalíš a tady máš sprchu. A jak se nám bereš? Hodíš to na sebe. Halo. 2 jus 14.000. 4?
Plus. Jsme našli tady 20 000 a já jsem teď tím platil. Dal jsem jí to, ona mi vrátila a pak na mě řve z dálky, že to neplatí. A my se díváme a to je hračka. A ty jsi to našel a já jsem tím platil, ne, jsem se nechal nachytat. No ty blbečku, ty jsi to našel. No, ty jsi tím platil. Tak my jsme se okupali. Taky okupaný? Taky fresh, ty logo. Ale kámo, ztratil jsem ten ručník. Ručník si ztratil? Boha jeho. Ale kámo, to je vždycky něco někam položím a pak na to zapomenu, no. A vyrážíme dál se smažit, péct. Bude to těžké. Půl jedné a začínají ty největší horka. Nezvládám. Kámo to... Jsem ten mokrý, to nejde. Nejde ani mluvit. Vyplodí to se. Právě. Je vždycky tak, že se ti úplně zapálí mozek, ale ne, že by se ti zapálil mozek, ale že se ti roztopil mozek. No. Kámo, ty jsi dobře červený. Jo, kámo, hořím, peklo. Tohle by mělo platit všude. Prostě zákaz troubení. Ale oni třeba tak jako nás zdraví, no. Čau. Takhle tě zdraví, víš, jakým troubení. A ještě tady vždycky všichni troubí, když někoho předjíždí. Tady se nedává blinker nebo tak. Prostě zatroubíš a předjíždíš a člověk ví, že jo. Pozvali nás do servisu. Foto. Sini dah. Jde vidět, jak jsem vyřízený? Nejvíc. Jo? Je. Tak jsme na pití do zásoby a teďka můžeme pokračovat veselé dál. Hlavně je super to, že už je úplně pod mrakem a je o něco chladnějíc, takže se jde fakt jakože o dost lépe. A mě to celkem jako neprošlo, víš co, dali jsme kolik, 10 minut a ochladilo se, já jsem se odpočal a Yes. To byla nejlepší přestávka dne. Kámo, jdem pryč, to smrdí, kámo. Oni chcou po nás fotku. Oke, foto. Dari mana? Čeko. Eropa. Bisa mau Indonesia? Dikit. Oh, dikit. You handsome. Založíme rodinu, kámo. V nejlepším věku. Tak nás pozvali na jídlo. Nemají. No jako buchty, nebo co to je? Jo, to je jako buchta, no. To je horké. Kámo, jdeme... Čekej. To je sladký sír. Kámo, to je sír. A je na tom cukr. Potom co jíš pátý kousek nebo čtvrtý, jaký máš názor na to? Kámo, stále skvělej. Tak Luba má 2 manželky. Dobře se najedl a... Dostali jsme plišaky od tady té milé paní. Makasih ya. Buat memori. Salam mother. Ingat, I love you. I love you, my San. son. Jsme na jezení. Perfektně na jezení. Na pití, bylo to skvělé. Jo, ženské bylo úplně super, zábavné, jo. A jedna paní nám tak zaplatila, že prý já jsem naše máma. Jo, to zaplatím. A ještě máme hromadu batohu a máme čokoládový koláč. Oke guys, kita ada di Indonesia. Máš to video z rána, ne? Mám to video z rána. Jsme ušli 140 kiláků dneska. Jo, kámo.
tam předtím bylo Palembang 280. 290 a to Jo, nějak tak. A teďka. 150. Banané. Mango. Co je to? Mango. Pomelo. Mango. Mo, ten tvůj pohled byl super. Jdem se fotit, Banané. Where do you from? One life. Olchyt se opičil. Kámo, ta špína, jak ti teče z nohou, fuj. No, tak jsme si dali mango, bylo úplně, že vynikající. A pošlapeme ještě asi hoďku do večera, sice je teprve 5 hodin odpoledne, nebo jak to říct, ale tma už tady je v 6 Právě no. odpoledne. Ono jak to u toho rovníku, tak tady jsou ty dny vlastně kratší než u nás v létě, ale delší než u nás v zimě. Jo. Takže celý rok tady je prostě 12 hodin den, ne? Jaké je Madlafausovo moudro? Madlafausovo moudro, když chceš spadnout, tak spadneš většinou dolů. Ne! Máme se spadl dolů. To je nejhorší moudro. Já už se nikdy nebudu ptát na moudro. Madlafaus. Grimis. Hujan. No, je to problém. Denně, no, tak nás takhle někdo zastavuje a chce nám pomoct a je to vždycky blbé vysvětlovat, že nechce. A občas to nedá ani odmítnout, prostě řekne, jedeš se mnou. My fakt nemůžeme. We're walking. Chalang. Chalang. Jalan kaki. Jalan kaki. Skakal z jednoho auta. Z jednoho auta, tady vidím. Tak, jsme si našli takové hezké místo v lese. Žijou tady tygři na Sumatře. Nebojíš se, Banané? Tygru se nebojím. Možná víc lidí se bojím. Jo. Šli jsme, já přesně nevím, ale řekl bych tak třeba 38-39 kiláků dneska. To je dobré. Myslím si, že tenhle den mě tak všechno vystihoval. Až na to opisy, kámo, Až na to opisy. To jsme nikdy nedostali. To je hodně, ale dobré. Je to safe. A prásk. Začíná noční zábava, vole, a to je zabíjení komárů. Tady už jednou vidím, že se BOOM a mám... Nemám tě, a teď už tě mám. Dobré. A teď Myslím, že jo. Musím ještě poklikat sofečko trošku. No, tak konec sofečka. To ještě pár To je ty bogo, to je pay to win úplně. Chci něco říct na závěr? Tady k nějaké moudro, nebo ne, moudro už neříkej radši. Spíš něco normálního. Když nemáš kyslík. Ne, něco normálního do videa. A vidíme se příště.